Si běžte taky vyčurat, ať víte co. Nemusíte odskakovat. Trochu smrdíš, ale jinak to jde. No, to je v pohodě. Vedle někoho takhle tlustýho, já se cítím v pohodě. Ty vole. Ty vole, to jsi posral. Já myslel lampičku. To jsi posral ještě víc. Italský hřebec právě běhá po pláni a mučí. Zdraví se nás zase bude sledovat paní Donatová. Když tak zdravíme paní Donatovou, pokud už teďka nejde. Dneska, samozřejmě dneska my necháme téma porno, aby se měl u čeho Donato červenat. Haló, už jsem zpět a počul jsem to. Aj. Pozdravujeme maminku, právě jsme říkali, že dneska budeme velmi slušní a tak. A co jsi řekl? Batinkou? Batinkou. Ne, batinkom. Batinkom. A to chlapi, já mám větší kvůli občas než vy, víte. Když jsem viděl, jak tam slízla tu ústřice, jak tomu docela věřím. To je crazy. Kordus, ako to chutilo, lebo muselo to být trošku kyslé, muselo to být trošku slané, muselo to být trošku slízké a klské a... No jen to řekni. Wow. Ano, chutnalo to trochu jako žena. já vím. Ne, ale... Pozor. Baty v jednu chvíli vystrčila, to zní blbě, Baty jednu chvíli vytípala některé fotky a dala je na svůj Facebook. A tam se právě někdo ptal, jestli to bylo jako uspokojovat ženu. Takže... To je crazy. Já bych se na to nedal. Ve skutečnosti ne, nebylo. Samotná ta ústřice je taková prostě takový divný masový, já nevím, já to nedokážu pořádně popsat. Představ si takový to ráno, kdy cítíš, že se musíš prostě... Máš něco v tom krku zasekli, jak to vychrkláš do toho umyvadla. Ježiš, ne, tak to nějak ty to jsi tak to vůbec... Ne. Kordus, já vím, určitě bych jsem do toho nešel. První si musíš na to dát pěkně limetku nebo citron. Ano, vemeš chrchel, pocitkáš na limetku. A když to dáš na jazyk, tak je to slané a kyselé jemně, ale pak to začneš, že... Jemně žvíkat a spolkneš to a máš úplně sladkou chuť v puse a úplně Což mi mimochodem připomíná ještě důležitou věc, která se stala v životě Baty, a to, že ona je teďka jedním z největších znalců želvího porna. Já jsem čekal něco z Daisy, alebo takto s prácou. A to víme už dávno, ale... Ako no homo, ale užili jsme si to jako muži, všetci jsme spali jeden vedle druhého, prostě to bylo prostě sick, Tam bylo prostě 6 lidí v jedné obývačke, všetci vyložené nohy, já jsem vyprážal kuracie nuggety, hranolky, oni tam, no, každý den objednaná nějaká tučná, strašně masná pizza, jedli jsme to tam, špínaví jsme boli, smrdeli jsme, prostě crazy rozlučka. Poďme na mužský striptease, A teraz... Počkaj, stop. Zabil sa tou částí, ja hovoril. No, musel som vymyslet nejaký plán, a teraz počúvajte, next gen logic. Na mužskom striptease budú ženy, ktorým sa páčia vlastne, ktorým sa páčia muži a tak ďalej. To znamená, že tam bude banda žien a iba žien, možno zo pár buzerantov, ale banda žien. A si hovorím, že fú, tak to je easy kill, to je ešte vtedy ťažko nezadaný a tak ďalej. Tak si hovorím, že pome. No samozrejme, že pred chodom sme sa otočili, lebo sami muži. Fakt. Hlavne tie pole dancové tyče, oni sú docela drahé. A viem to, lebo kamarátka mi to robí. Akože nie mne, Ježiši Kriste, ale robí to ako... No, v slovenčine sa to hovorí, že kamarátka to robí. Takže hovorila, že by si to chcela kúpiť a tak ďalej, že proste strašné peniaze to stojí. Že... Stojí to strašne moc. Uchopenie a tak ďalej, celé ukotvenie a uchopenie hore. Že to kompletne človeka na to musíš zavolať, aby ti to na mieru spravili a tak. Proste crazy. To zase asi ne. Ja mám teda doma, ktorou sme si dávali tady sami. Ale občas sa na tom príde točiť gilu, takže som z toho taková, ako ja nejsi znáš gilu. On je takový veľký. Je okolo prostě zatočí se a já si říkám, ty vole, to rupne gelu. Že mi to kamarádka robí, že mi chytí tyč a tak ďalej. A...
Nechceš se přijít zatočit na moji tyč, Kordusy? Já to bych možná... Ty bláho, ale já jsem na tom velmi podobně jako Gelu. Samozřejmě... Jak kdybych byla šímel trošku, když ty už jsi o tom. Na to, že jak se začal smát. Já jsem to nevydržal, skoro. Mohla být ta slečna, říkala by ojit, nebo psala by do textově ojit mě můj mistře a mistře by psala s tvrdým, mistře by psala s tvrdým i pom. A ta ručička vždycky, mistře. Oh ne, ježišmarja, Kordusy. Oh my god. No a jednoducho by to bola flaška, predstavíme si nejakú flašku, áno? Mm-hmm. Flaška a na tej flašky by bola nejaká časomiera, vždy keď by si ju odklopil, tak by si proste sa ti tam nahodil ten čas, akože vyresetoval a napil by si sa a zavrel by si to. A položil by si tú flašku vody proste niekde hneď vedľa seba a ona by ti proste, nie že zapípala, lebo máš sluchátka na hlave, jasne, ale proste začala by ti svietiť a ty by si vedel, že zase sa máš napiť, lebo hráči počítačových hier väčšinou bývajú docela dehydrovaní, potom ich začína boleť hlava a tak ďalej, okuliare, ja neviem, stoličky, všetko možné bolo vymyslené, ale toto nie je proste niečo na tento spôsob. Hmm. A pak by ta flaška mohla mít ešte takhle výklopku a ve chvíli by se dopila, tak ty by si tam jako mohol... Když by si byli v nějakém raidu nebo čemkoliv, tak prostě na záchod nemůžeš, že jo? Když to má být opravdová gamer flaška. A pak by si z toho ještě pil? No to už by musel být hodně dlouhý raid. To by byly také dvě sekcie. Já jsem už dneska hovoril, že já, chlapci, ještě 2-3 měsíce budem takto streamovat, mě se pokazí normálně močový mechur, člověče, já už někdy zadržívám. Já nevím, já jsem říkal kalotkého ponožky. Fakt nic jiného nenapadá. Máš pravdu, ale tohle by se asi prodávalo, protože chat už chce tanga z baty. Pánové, pánské. A já bych si kúpil, ale. Oh, můžem jeden pre-order. Tygrovaná edice pro Donata. Jasně, a tam by bylo takhle to Bčko. A oni by byly elastický. A ve chvíli by si dostal erekci, kdyby se to prodloužilo, tam by bylo napsáno baty. Já to nevymyslela. Z psychologického hlediska. Schází náš psycholog, to na to. Počkajte, natupírujem. Moje obočie. Dobre, nie, bez toho, aby sme takto nejako o tom veľmi hovorili. Ľudia niektorí strašným spôsobom nezvládajú to byť ponížení inými ľuďmi v hrách a oni vnímajú prehru ako poníženie, ako to, že proste oni zlíhali nad tým druhým. A snažia sa to takto zamedziť proste jednoducho, aby sa to už viac nestalo. Čiže sú ochotní ponížiť sa, áno, ale zároveň už sa nemôže stať proste, že niekto im dá cez prdel. Ale zase naopak, přidal si mne na Snapchatu, byl jeden z mých nejoblíbenejších streamerů, takže sa to vyrovnalo. A my si posíláte dick picky. Já si právě. Dělám si srandu. A nebyl jsi to ty, Kordusy, promiň. Ne, já vidím, že Donato už si rozepínal poklopec. Dneska jsem seděl na záchodě a hovorím si, a čo teraz? Tak mám partnerstvo, všetko, čo jsem... Dobre, to jsem vedel, čo mám robiť, ano, keď jsem seděl na záchodě. Ale jednoducho... V pořádku, toaleta je místo, kde máš rozebírat důležité životní rozhodnutí. Víš, prostě pozerám do těch kachličiek, prostě mezi moje nohy a hovorím si, čo teraz za životom. Nie, počúvajte. Fakt, akože, keď 10 mesiacov stále máte v hlave, že môj Bože, hen toto, tamto, túto spravím, túto... vymyslím, tak to urobím. Zrazu proste jednoducho dosiahnete to, čo ste strašne, proste po čom ste túžili a chceli a tak ďalej. Stane sa to pre vás proste reálnym a zrazu si poviete, Pane Bože, čo teraz? Ja som taký ešte dospívajúci. 1 rokov, či koľko. Čo tam píšeš, Kordus? Ja ich dám dospieť, co sa chovajú k deti, tyjo.
a já se taky, já za to nemůžu, Ježíš, mě teď bude 29 a je mi pořád 17. Je vypadám na 17, jo. Náhodou, teďka nový kolega v práci, si myslím, že mi 19. Aha, stop it. Ne, ne, teďka doru... Ježíši, Donato, ten výraz, co to je? Takový úplně... Ja som taký udýchčaný, dušičku mám udýchčanú z toho homata. Ježiši Kriste, tobie vadí homato, baty řekli, že je faty, no, dobre, to som napsal ja, ale pak říkali, že je faty. A... ale ono sa to mega tam hodí. Nemám tolik kilo, ako to stejká. Honato, haty a hodno. Tak sa to nehodí, tak sa to nehodí, tak som to nemyslel. Vôbec nie, len akože namiesto BF, chápeš? Iba to som myslel. Preboha, však to by som si nedovolil, však čo robím. O môj Bože. Ako často máte Cordus a Donato, možno aj Baty, ranú erekciu? Tak každý ráno znáte to, tyhle, jak se postaví a nemůže se ani vyčůrat, ty, to je hrozný. A o tom mi ani nemluv, víš, jak je to těžký? Přesně! Hele, to je vždycky největší problém muže, protože po každý ráno muž přemýšlí, jako co bude dělat, jako jaký na tu toaletou nahodí tentokrát pozice. Protože reálně, sednout si, jak občas doporučují lidi, to je kravina. Ze dvou důvodů. Za prvé, pokud máte dlouhý péro, tak vám prostě přepadne skrz, přepadne nahoru. To prostě nemůžete to tam zastrčit, protože to není příjemný. A pokud to máte krátký, tak většinou není zas tak krátký, což znamená, že když si sednete špatně, tak si tou špičku otřete o tu toaletu. A zobudil jsem se na budík prakticky 5 minut před streamem, ano? To znamená, že já jsem vstal, utěkal jsem zapnout. A koľkokrát sa mi stalo, ty kokos, že pozerám dole a normálne, normálne mi stál ešte aj na streame. Akože normálne, že som nestihol proste prejsť tým štádiom zobudzania sa. Tak hovorím, že čaute všetci, ahojte pri ďalšom 12-hodinovom streame, ako sa máte. To bolo sick. Vítame vás tu oba dva. Pamatujte si, když ráno, když se kdo na to vzbudí, tak víte, jak streamuje teďka, jako. Ne, to ne. Odzašle. Nezapomeňte mu to napsat na stream. Ale kolikrát jsem ani gače nemal na sebe. No to já chápu, já teďka třeba nemám. Teď je to nesmysl, prosím tě, jsem doma, jsem tady v klidu, tak se přece nebudu omezovat. Ta kamera mě stejně zabírá, jako od tady pandí hlavy nahoru. To je úplně normálne, Cordus, ale. To je úplne normálne, ja som tiež raz som sa stavil s ľuďmi, že keď dám tento kill a vyhrám toto BR-ko, tak si dám dole nohavice. A to som mal 24 hodinový stream a ja som sedel nahý tý kokos dole. Normálne. A tuto kamarát vedľa mňa sedel, Sojky to bol konkrétne, sedel hneď vedľa mňa a kúka tý kokos, že je Donato. Proč tam máš to VY? Ty si pozvíš kamaráda a seš nahej? Hele, ale ja mňa spavil 24 hodinový stream. Ale to už je fakt divný už. Je to divné, ale prostě... Jako to, kdybych si poznal kamarádku, bylo náš. Co by na to řekla? Já bych to bral. Ale není to toho mouž, že by ona tuto seděla a pozeral se na mě, takže jsem prostě... Ale měli jsme takovou skupinu na hangoutu a tam jsme chodívali bez triček, no. Ok. Já jsem byla jediná holka. A měla jsem takhle kočku vždycky. Jako živou kočku? Mhm, nebo s Gilluem a pak jsme všichni dostali prostě ty achievementy, že jsme bez triček, no. Velká skupina, se chodilo prostě... No, my jsme měli achievementy na TS-ku, jakože. To je top. Váňo, ukáž trenky! Váňo, ukáž trenky! My chcem trenky! My chcem trenky! What the fuck? Že ho nevidíme! Haj, trenky! Teraz to přijde! Trenky! Baty, ukáž trenky, hype! Donato, ukáž gentlemana. Oh, bože. Oh, kámo, to už nespravíš. Tak jsme s těma trenkama. Pojďte, hype! Pojďte, hype! Všichni to chcou! Pojďte, hype! Hore, ukáž mi to! To nejde! Já myslím, že mám stejné tričko. OK, fajn, máte to mít, podívejte, tenhle, vidíte to, OK, jo, spokojený. Já to nevidím, já musím počkat na tom streamu. Je přesně tričko, nebudu vám ukázat svoje chlupa. A teď to zabrýt, protože mám kazat ty drinky, bože, možná jestli si to... Dobře, fajn, dámy a pánové, díky, že jste tady byli, dál už to prostě nezajde, možná příště, takže pokud máte jakékoliv dotazy,
tady dle záznam tohohle toho Proudcastu vyjde během dnešního večera nebo zítřejšího rána, tak sesumírujte svá slova a sepište je tam normálně do komentářů a na příštím Proudcastu se můžete možná těšit na to, že je přečteme a Donato se u toho bude červenat, já u toho budu divný jako vždycky a Baty to vybalí. Tak jo, díky, že jste tu byli a na viděnou příště. Ahoj. Čau.